Tak tato vláda jako byla velice výkonná v těch silových řešeních, kdy skutečně se dál regulovalo, lidem se komplikoval život, házeli aktivním lidem klacky pod nohy, kdy se zakleklo na některé, které to stálo i po generace budované firmy. Místo toho, abychom lidem zjednodušovali život a zjednodušovali právní řád, tak se komplikoval a vymýšlelo se EET. Škoda, že tou dobou, kdy letěli zástupci hnutí ANO do Chorvatska, aby se inspirovali u možnosti, jak vybrat lépe daní, ne, letěli radši do Estonska, kde to není o tom, že zakleknou na lidi a vytlačí z nich víc peněz, ale oni tam zjednoduší stát, zjednoduší jeho administrativu a jenom kdyby se podařila digitalizace, kterou nám z Estonska nabízí zadarmo, že nám to poskytnou na klíč hotový, tak to ročně uspořilo 20krát více, než se kdy získá z EET. A my jako starostové a nezávislí myslíme, že ta cesta je tím chytrým, ne tím silovým řešením. Tím, že budete aktivním lidem umožňovat být aktivní, že jim budete, že stát pro ně bude službou a ne drábem, který se snaží nachytat na nějakých chybách, překlepech. A to jsou momenty, které jsou zcela zásadní. Ten rozpor, a neupírám vládě, že v tomhle byla extra výkonná, v těch silových řešení. Zakleknout, dohledávat, šmírovat. A ani to snad neupírám tomu, že pan ministr financí tímto směrem šel, tak on se tak choval v 80. letech, v 90. letech, tak to řídil své firmy a silově nastoupili na řízení vládu. Ale tahle republika a její občané si zaslouží chytrá řešení, kdy stát jim nebude komplikovat život, kdy naopak jim bude servisem a kdy jim bude poskytovat službu k tomu, aby mohli odvádět co nejjednodušším způsobem daně do státního rozpočtu a s nimi by bylo nakládáno co nejefektivněji. A k tomu jsem například i s pomocí samozřejmě dalších poslanců, ale prosadil zákon o registru smluv v Poslanecké sněmovně.